This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Tady totiž i přestává veškerá legrace. Ty vole, průser! Kdyby to udělal náš Hrom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernal. No dobrý, promiň. Jseš nějaký chytrý chlapečku. Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Hovado! Ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazi, nebo si tady vystuj důle. A vy vypadni. Přátelé, dovolte mi, abych při příležitosti odevzdání. Přátelé, jsem dojat. Jsem dojat a ani nemohu zakrýt své ohambi... své pohnutí. Nemohu se pohnout. Nenalézám slov. Hledám slova. Kde mám ty slova? Podržte mi slova. Slona. Podržte mi slona, já si podržím slova. Já si připravím slona. Slova. Slova. Já si to připravím. Vážení přátelé, dovolte mě, abych při této příležitosti poděkoval všem těm, kteří mě volali častokrát i marně. Zaměstnancům z kanceláře, paní pokladní, ale i paní vrátné, která mě nezištně umožnila vstup do tohoto, paní uklízečce, která po mně uklízela, když jsem si něco nadrobil. Ale dovolte, abych poděkoval i osvětlovačům, kteří mě osvítili. Ale i dělníkům v elektrárnách, kteří sem k nám pustili elektřinu. Také dovolte, abych poděkoval těm, kteří se starají o silnice, protože jinak bych se sem nedostal. Těm, kteří opravují auta, nebo kteří stavěli metro. Bez těch všech bych si svoje mohl strčit. Děkuji manželce, která mě často pere, která mě uvařila a uklidnila. A uklidila. Nemohu zapomenout na své rodiče, na matku, která mě porodila. Děkuji otci, že se s ní seznámil a že s ní posléze měl dítě a to takovým... A to takové dítě, jako jsem já a umožnili mi, abych vyrostl v takového... A umožnili mi, abych vyrostl v takového velikého, který má takovou strašnou cenu. Nesmím ovšem též zapomenout na jejich rodiče, protože nebyli by ani moji rodiče. A potažmo vzatý bych dodnes nebyl ani já. Já se potím jako Přátelé, dovolte, abych poděkoval praotci Čechovi, že se moje polovodiče, že se moje praprarodiče přivedl. Děkuji všem Slovanům, ale i všem narkomanům a kvádům i keltům, kteří včas opustili naše území, aby sem mohli přijít moji naši praprarodiče. Děkuji Asiatům, že umožnili Slovanům, než oni našli svůj domov zde, že jim umožnili jejich pobyt na území dnešní Mongolské lidové republiky a podobně. Po ránu, bukry hádr na tlámu. Tady totiž i přestává veškerá legrace. Ty vole, průser! Kdyby to udělal náš Hrom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernal. No dobrý, promiň. Jseš nějaký chytrý chlapečku. Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Hovado! Ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazi, nebo si tady vystuj důle. A vy vypadni. Pozor, i chlapi mají svoje dny. Ale já vám pindíka ukazovat nebudu. Ano.
Takže dneska si mě užijete. Ano, protože dobře víte, když přijdu, tak to stojí za to. Tak ano, jsme měli dramatické období a to byl, ano. Tak neříkaj na to nic, tak je v pohodě. Nebylo, ano. Takže ano, je to hrozná věc, nemělo se to stát, ano. A není to pravda. Tu jsem tak, ano, akorát ten tým to dal odpoledne, tak ano, řeší všechno, jenom ano, i když už je teda, ano, ale promiňte, ano, je to normální tohle? Ano, je to normální, protože dobře víte, když přijdu, tak to stojí za to. Je tady, pak tady to uděláme, tamhle taky ještě a tady a... Tamhle taky a ještě tady, co ty na to, Oldo? No já myslím, že dobrá stezka odvahy. Pojď za mnou, já ti ukážu. Tady skoč, hop hop. No jo, taky jsem skočil. Tamhle by se mohli skovat faborky. A tady by mohli pracovat s Buzolou. Jdi se vychcat. Ne, já jdu. Tady se můžu vychcat. Všude se můžu vychcat. A když to mě nevidí, hula, hula, hop. Olda se šel vychcat, ale kde by se účastníci z desky mohli vysrat? Ne, tak co vychcat ses? Ne, znáš to. Poslední kapka šla do trének. Ne, hele, tamhle se bude srát. Ne, pojď mi to radši ukázat. Pojď za mnou tudy. Tak tady srát nemůžeme. Nemáš recht. Podívej, já mám od hovna nůž. Je to hovno. A kde se teda bude srát? Jsem zklamaný. Tohle bylo skvělý místo na srání. Ne, a co srát do týhle tašky? A co je se ta taška naplní? No tak se potom musí vysypat. Ne, bratře, běž tedy tu tašku vyzkoušet. A já jdu rozvěsit faborky. Ne, škoda, že nejsem teplý. Pozor, i chlapi mají svoje dny. Proč to je tohleto na tomhletom světě? Nebylo nám dobře, jak takový kopičiny neexistovaly? Vůbec by jsem nechtěla tohleto starý s tím žít takhle a dusit se. Nebojte se otevřít svoje city. Tohleto není normální, tohleto lidi, tohleto... Všechno se to bouří. Jaj, bože můj. Pane bože, není normální. Jaj, chudák. To je to kouzlo, co my dokážeme, ale gáďové ne, protože za tady toho režimu takový věci nebylo. Bylo to hodně zakázané. Ježiš, co budeme dělat? To je už katastrofa. Teďka je velká síla mezi nebem a zemí. Vem mi ty hříchy, odpust mi. Protože to je ta spojitost mezi váma a náma, to je opravdu něco jiného. Nebojte se a ukažte svoje světlo. Jak vidíte, všechno má tu spojitost a hodně jsou psychicky, mají z toho nervy. I on, pán Bůh, se vám odvětší. Udělám hodně Jolandy ze sebe, odejdeš tam, kde žiješ. Já sejtím s váma. Do sraček, ze sraček, do sraček. Ze sraček, tady ty zlodějové, co? Katastrofa. To je mi to líto, vy dáte, ale dostanete je taky od někoho. Nebylo nám dobře, jak tak? Nebylo nic takového.
To není normální, protože tady vidím velký špatný. Pokud ten pán má zájem, to je to kouzlo, co my dokážeme. Máte strach? Nejsem nějaký fanatik. Hodně vysoko míříš, hodně vysoko. Má jinou kulturu a my máme taky jinou kulturu, věřte mi. Všechno se to bouří. A ti žehná Bůh. Čekáte, že se změní? Slušnej kluk to byl. Chci, abyste si mě tak zapamatovali, jak nikoho. Vy teďka jste z toho, všeho se probouzíte, ale ještě jste trošku zaospali. Nechcete médium. Udělám hodně Jolandy ze sebe, odejdeš tam, kde žiješ. Ať se propadnu do západního Německa, jestli kecám velebnosti. Já vám teď předepíšu takovou moc dobrou medicínu. Neklamem, já to hovorím pravdu a je to pravda. Nech mě tu šlak trafí, keď to není pravda. Čo že jsem tě viděla, že si do krávy pchal. Nebo si potřeboval ženu a nemáš. A vlastní otec ho nachytal. Mal nohavice dole a do krávy pchal. Na vedre stál. No jaký som ja mala pocit. Ja som hneď sa strhla, lenže nechcela som zakričať, že by sa nezlákol. Čo keď sa zasekne chlapec a vyvolí šolku veterinárovi? Aj z krávu? Tady totiž... Ej, přestává veškerá legrace. Ty vole, průser! Kdyby to udělal náš Hrom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernil. Počkej, no dobrý, promiň. Jseš nějaký chytrý chlapečku. Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Houvado! Ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazej, nebo si tady vystuj důle. A mi vypadni. Ježiši Kriste, jsme si měli vytesat do kamery někdo tohleto. Spravíme kompromis, chod do pič. Dnes jsem do rezidence přijel, s námi se ale bavit nechtěl. Jsem to prskla. Kuslinu. No tohle, táto, rozumíš tomu? To vypadá jako tyš. No ale takhle v obráceně. To ani já neznám. Jo, tak ty to chceš jasný do rádia. Samozřejmě, do rádia, do televize, všade. Do lidí se musí natlout, přeje v jejich prospěch. Pak se hrnou. Přátelé, co vám povím, jo? Viděl jsem hada srát, ty vole. Žábu bušit pěstí do skály, ty vole. Koně zvracet v barvách francouzský trikolory, ty vole. Dokonce jsem viděl i stíhačku couvat, vole. A tohleto jsem tady ještě neviděl. Ty. Erekce na slunci! Ježišmarja! Čau lidi! Doufám, že jste se nelekli. Ať je vás ještě víc, dejte mi tam, líbím se ti. Je jedno, jestli jsi Dežo nebo Gáďo, jestli jsi manažer nebo popelář. Vždycky pomáhají. Jseš blbej nebo co? Ale my před lidmi stejnak vypadáme jako blbci, vážení. Vážení spoluobčané, naším programem nech je zmatek, sociální napětí a společenský rozvrat. Za plány na rozvracení republiky čeká Zemana doživotí. Odborníci soudí, že Zeman nemá šanci ve vězení přežít. Jsem rád za tvůj odběráč, děkuju, pán Bůh ti to oplatí na dětech. Je tady, pak tady to uděláme, tamhle taky ještě a tady a tamhle taky a ještě tady. Co ty na to, Oldo? Ne, myslím, že dobrá stezka odvahy. Pojď za mnou, já ti ukážu. Tady skoč, hop, hop. No jo, taky jsem skočil. Tamhle by se mohli skovat fáborky. A tady by mohli pracovat s buzolou. Jdi se vychcat. Ne, já jdu. Tady se můžu vychcat všude. Se můžu vychcat. A když to mě nevidí. Hop. Olda se šel vychcat, ale kde by se účastníci z desky mohli vysrat? Ne, tak co vychcat ses? Ne, znáš to. Poslední kapka šla do trének. Ne, hele, tamhle se bude srát. Ne, pojď mi to radši ukázat. Pojď za mnou tudy. Tak tady srát nemůžeme. Ne, máš recht. Podívej, já mám od hovna nůž. Je to hovno.
A kde se teda budeš srát? Jsem zklamaný. Tohle bylo skvělý místo na srání. Ne, a co srát do týhle tašky? A co je se ta taška naplní? No tak se potom musí vysypat. Ne, bratře, běž tedy tu tašku vyzkoušet. A já jdu rozvěsit faborky. Ne, škoda, že nejsem teplý. Pozor, i chlapi mají svoje dny. Proč to je tohleto na tomhletom světě? Nebylo nám dobře, jak takový kopičiny neexistovaly? Vůbec by jsem nechtěla tohleto. Starý s tím, žij takhle a dusit se. Nebojte se otevřít svoje city. Tohleto není normální, tohleto lidi. Tohleto, všechno se to bouří. Jaj, bože můj. Pane bože, není normální. Jaj, chudák. To je to kouzlo, co my dokážeme, ale gáďové ne, protože za tady toho režimu takový věci nebylo. Bylo to hodně zakázané. Ježiš, co budeme dělat? To je už katastrofa. Teďka je velká síla mezi nebem a zemí. Vem mi ty hříchy, odpust mi, protože to je ta spojitost mezi váma a náma, to je opravdu něco jiného. Nebojte se a ukažte svoje světlo. Jak vidíte, všechno má tu spojitost a hodně jsou psychicky, mají to nervy. I on, pán Bůh, se vám odvětší. Udělám hodně Jolandy ze sebe, odejdeš tam, kde žiješ. Já sejtím s váma. Do sraček, ze sraček, do sraček, ze sraček, tady ty zlodějové, co? Katastrofa, to je mi to líto, vy dáte, ale dostanete je taky od někoho. Nebylo nám dobře, jak tak, nebylo nic takového. To není normální, protože tady vidím velký špatný. Pokud ten pán má zájem, to je to kouzlo, co my dokážeme. Máte strach? Nejsem nějaký fanatik. Hodně vysoko míříš, hodně vysoko. Má jinou kulturu a my máme taky jinou kulturu, věřte mi. Všechno se to bouří, ať ti žehná Bůh. Čekáte, že se změní? Slušnej kluk to byl. Chci, abyste si mě tak zapamatovali, jak nikoho. Vy teďka jste z toho, všeho se probouzíte, ale ještě jste trošku zaospali. Nechcete médium. Udělám hodně Jolandy ze sebe, odejdeš tam, kde žije. Kdyby to udělal náš Hrom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernil. No dobrý, promiň. Jseš nějaký chytrý chlapečku. Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Hovado! Ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazi, nebo si tady vystuj důle. A mi vypadni. Ježiši Kriste, jsme se měli vytesat do kamery někdo tohleto. Spravíme kompromis, chodopič. No tohle, táto, rozumíš tomu? To vypadá jako když. No ale takhle v obráceně. To ani já neznám. Po ránu, mokrý hádr na tlamu. Tady totiž přestává veškerá legrace. Ty vole, průse! Kdyby to udělal náš Hrom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernil. No dobrý, promiň. Jseš nějaký chytrý chlapečku. Víš co? Seru na to. Udělám si to sám, blbečku, vole. Hovado! Ty vole, sám seš magor, vole. A vypadni odsaď, vole. Mazi, nebo si tady vystuj důle. A mi vypadni. Pozor, i chlapi mají svoje dny. Ale já vám pindíka ukazovat nebudu. Ano. Takže dneska si mě užijete. Ano. Protože dobře víte, když přijdu, tak to stojí za to. Tak, ano. Jsme měli dramatické období. A to byl, ano. Tak neříkaj na to nic. Tak je v pohodě. Nebylo, ano. Takže, ano. Je to hrozná věc. Nemělo se to stát, ano. A není to pravda. Tu jsem pek, ano. Akorát ten tým to dal odpoledne, tak ano. Řeší všechno, jenom ano.
i když už je teda, ano, ale promiňte, ano, je to normální tohle? Ano, je to normální, protože dobře víte, když přijdu, tak to stojí za to. Přátelé, dovolte mi, abych při příležitosti odevzdání. Přátelé, jsem dojat. Jsem dojat a ani nemohu zakrýt své ohambi... své pohnutí. Nemohu se pohnout. Nenalézám slov. Hledám slova. Kde mám ty slova? Podržte mi slova. Slona. Podržte mi slona, já si podržím slova. Já si připravím slona. Slova. Slova. Já si to připravím. Vážení přátelé, dovolte mě, abych při této příležitosti poděkoval všem těm, kteří mě volali častokrát i marně. Zaměstnancům z kanceláře, paní pokladní, ale i paní vrátné, která mě nezištně umožnila vstup do tohoto, paní uklízečce, která po mně uklízela, když jsem si něco nadrobil. Ale dovolte, abych poděkoval i osvětlovačům, kteří mě osvítili. Ale i dělníkům v elektrárnách, kteří sem k nám pustili elektřinu. Také dovolte, abych poděkoval těm, kteří se starají o silnice, protože jinak bych se sem nedostal. Těm, kteří opravují auta, nebo kteří stavěli metro. Bez těch všech bych si svoje mohl strčit. Děkuji manželce, která mě často pere, která mě uvařila a uklidnila. Nemohu zapomenout na své rodiče, na matku, která mě porodila. Děkuji otci, že se s ní seznámil a že s ní posléze měl dítě a to takovým a to takové dítě, jako jsem já a umožnili mi, abych vyrostl v takového velikého, který má takovou strašnou cenu. Nesmím ovšem též zapomenout na jejich rodiče, protože nebyli by ani moji rodiče. A potažmo za tý bych dodnes nebyl ani já. Já se potím jako první. Přátelé, dovolte, abych poděkoval praotci Čechovi, že se moje polovodiče, že se moje praprarodiče přivedl. Děkuji všem Slovanům, ale i všem narkomanům, akvádům i keltům, kteří včas opustili naše území, aby sem mohli přijít moji naši praprarodiče. Děkuji Asiatům, že umožnili Slovanům, než oni našli svůj domov zde, že jim umožnili jejich pobyt na území dnešní Mongolské lidové republiky a podobně. Je tady, pak tady to uděláme, tamhle taky ještě a tady a tamhle taky a ještě tady, co ty na to, Oldo? No já myslím, že dobrá stezka odvahy. Pojď za mnou, já ti ukážu. Tady skoč, hop, hop. No jo, taky jsem skočil. Tamhle by se mohli skovat fáborky. A tady by mohli pracovat s buzolou. Jdi se vychcat. Ne, já jdu. Tady se můžu vychcat všude, a když to mě nevidí, hula, hula, hop. Olda se šel vychcat, ale kde by se účastníci z desky mohli vysrat? Ne, tak co, vychcat ses? Ne, znáš to,
poslední kapka šla do trejlik. Hele, tamhle se bude srát. Ne, pojď mi to radši ukázat. Pojď za mnou tudy. Tak tady srát nemůžeme. Ne, máš recht. Podívej, já mám od hovna nůž. Je to hovno. Ne, a kde se teda bude srát? Jsem zklamánej. Tohle bylo skvělý místo na srání. Ne, a co srát do týhle tašky? A co je se ta taška naplní? No tak se potom musí vysypat. Ne, bratře, běž tedy tu tašku vyzkoušet. A já jdu rozvěsit faborky. Ne, škoda, že nejsem teplý. Pozor, i chlapi mají svoje dny. Proč to je tohleto na tomhletom světě? Nebylo nám dobře, jak takový kopičiny neexistovaly? Vůbec by jsem nechtěla tohleto starý s tím žít takhle a dusit se. Nebojte se otevřít svoje city. Tohleto není normální, tohleto lidi, tohleto všechno se to bouří. Jaj, bože můj. Pane bože, není normální. Jaj, chudák. To je to kouzlo, co my dokážeme, ale gáďové ne, protože za tady toho režimu takový věci nebylo. Bylo to hodně zakázané. Ježíš, co budeme dělat? To je už katastrofa. Teďka je velká síla mezi nebem a zemí. Vem mi ty hříchy, odpusť mi, protože to je ta spojitost mezi váma a náma, to je opravdu něco jiného. Nebojte se a ukažte svoje světlo. Jak vidíte, všechno má tu spojitost a hodně jsou psychicky, mají to nervy. I on, pán Bůh, se vám odvětší. Udělám hodně Jolandy ze sebe, odejdeš tam, kde žiješ. Já sejtím s váma. Do sraček, ze sraček, do sraček, ze sraček, tady ty zlodějové, co? Katastrofa, to je mi to líto, vy dáte, ale dostanete je taky od někoho. Nebylo nám dobře, jak tak, nebylo nic takového. To není normální, protože tady vidím velký špatný. Pokud ten pán má zájem, to je to kouzlo, co my dokážeme. Máte strach? Nejsem nějaký fanatik. Hodně vysoko míříš, hodně vysoko. Mají jinou kulturu a my máme taky jinou kulturu, věřte mi. Všechno se to bouří, ať ti žehná Bůh. Čekáte, že se změní? Slušnej kluk to byl. Chci, abyste si mě tak zapamatovali, jak nikoho. Vy teďka jste z toho, všeho se probouzíte, ale ještě jste trošku zaospali. Nechcete médium. Udělám hodně Jolandy ze sebe, odejdeš tam, kde žije. Tady kdyby ty zdi uměli kecat, tak ještě nezavřeli hubu teďko. Hej, tu jede, to je peklo. Počkej, ale to by bylo... Já bych se pochlubil a ty bys to mohl vydat knižně pod tvým jménem. Já, ale já na to nemám ty správné zkušenosti od čeho. Já ti to jenom adiktuju, rozumím? Jsem rád za tvůj odběráč, děkuju, pán Bůh ti to oplatí na dětech.